plynovací kotel. Nikdy neuvidí to může. Ale v rámci kotlíkové dotace ne. Takže U32 na černé uhlí do dotací, umí dřevo i hnědé. A to je vnitřek toho kotla? To je jenom tam ten zadní třeba, kde jsou. Tam je to provedení, to nasávání, to je to nasplňování zadní části. Jo.